Startnula ještě lepší Francisová. Francisová také vyrazila nejrychleji, ale Ahájová teď už drtí konkurence a vítězí. Michelle Ahájová naprosto suverénní. Počkejme si na čas, kterým proběhla cílem. 7 vteřin a 10 setin sekundy. To je čas, který je na úrovni 5. světového času této sezony, který mimochodem drží také Daphne Cypressová, 7:10 zaběhla v Glasgow. A 5. příčka světových tabulek letošní sezony, tedy v podání Michelle Ahájové, která jasně zvítězila. A další vylepšení, také rekord do meetingu, 2. Maja Mihalinicová, 7:24. 3. Liza Majerová. Na dalších místech potom Francisová, Procházková, Bendová a Šmidová. A ještě jednou se díváme na vítěznou 23-letou Michelle Ahájovou. Adam Sebastian Holcelet před...